Takže dobrý večer, my jsme členové místní horské služby. Jsme tady v našem kompletním úboru. To je vycházková verze, který mám zásahovou verzi, včetně vybavení. Co je důležitý, tak včetně nejnovějšího komunikačního systému. Takže když někdo zavolá, takže máme okamžitě spojení. Takže velice rychle. Velice rychle, takže to je velmi důležité. Já se tady odložím zásahovou. Mám potřím klidně. Ne, děkuji. No a my na tý krátký přednášce, jo, protože možný se nám stane, že musíme být povolaný, že jo, do akce. Mm-hmm. Tak je furt mobil za play. Tak je mobil samozřejmě furt za play. Ale, takže máme jenom krátkou přednášku, takže vám řekneme nějaký základní věci o pohybu na horách a potom nějaký základní ošetření raněnýho. Takže, vše vás bude zajímat, souvisí to s přednáškou, to, co má v zásahovém batohu. Pivo. Takže skalpel. To přijde teďka. Kladívko. Já nechám schovat. A všichni jsme vybavení, že jo, samozřejmě označení třeba. Helma základ. Helma je základ. Já, no to je zásobní model, vycházkový model. Takže, 4 nejdůležitější pravidla pro pohyb na horách jsou 3. Je to pití a pevná obuv. Ano. Pokud se pohybujete na horách a nemáte tyhle ty dvě základní věci, jste váji. To je všechno asi. A teď bychom potřebovali nějakého figuranta. Jo, plus teda samozřejmě. Ta volepá. Svačinka. Wow. Toaleťák. Taky obvaz. Obvazy. To jsme si připravili jenom tak rychlosti, aby jsme vám něco mohli ukázat nějakým figurantem. Uděláme ušetření ruky, nohy, hlavy a možná nějaké popálení nebo mrzliny uvidíme. Na závěr žaludku. Na závěr výpak žaludku, přesně tak. Takže nějaký figurant, dobrovolník. Aroš, výborně. To bylo rychlý, to bylo velice. Děkuji za odvahu. Pacienty, odložte si. Takže, začíná asistentka. Takže začneme. Vy se posaďte. Začneme ošetřením horní končetiny. Důležitá je fixace horní končetiny. Takže prosím, obědělce, máme zlomenou končetinu v tomhle místě. Výborně, tak. Poprosím slečnu asistentku, aby se pořádně zafixovali. Ona nenašla konec ještě. Já tady držím stále, držím zlomenou končetinu. Ale to fakt bolí, jo, takže rychle. Pořádně. Výborně. Na asistentky. A důležitý je zafixovat s druhou končetinou. Pacient naprosto vydrží. Pokud jde o krvácení, kde je zlomenina zároveň s krvácením, je nutné přiložit obvaz. Začnu asi tento průčet. Když se máme odvaz, budeme si to, ale tak. Na hermíně. Ježišmarja. Tak po kouskách. Pojď. Ty čo možná potom. Zalačku ještě. Tady máme. No, můžeme improvizovat. Můžeme použitý toaletní papír. Ostatní je zastavit krvácení. On je savej docela dost. On je savej, tak. Vyplatí se. A hnědej, tak se jenom hodí. Tak, to by stačilo. To ale kvůli. Můžeš bych tady ještě. Takže to je krásná fixace. Vidíte, že horní končetin. Jdeme na dolní končetinu. Dobrý, tak půjdeme dužničku. Tak sečnu asistentko fixation pitch. Já jsem zvědavý, jak si bude teda hýbat. Ty se ani nehneš, frajere, pak. Důle ty chlupy. To bude malet.
tohle mám. Zázebra. Čau. Jo, Méďo, to tak zase, bylo. Nic se neděje. Pokavá, samozřejmě, trvalo krvácení opět stejným způsobem. Dobrý. Jo, tak, další častý úraz je úraz hlavy. Takže, a to je potřeba skutečný oblast. První udělej úraz nejdřív. Jo, no, máme specialistu na úrazy hlavy. Já si půjdu skočit. Pojďme, stačí říct. Tak, úraz máme na čele. Takže důležitý je nejdříve zastavit krvácení a přiložit celý polštářek. Já jsem načal, já můžu poprosit. Na čele, na čele. Kde? No tady, jo, to je ono. Dobrý, v pohodě. Tak, máme úraz, začne si ten poprosím. Já se potřeším sám klid. Říznu se při holení. Říznu se při holení, ano. Ježiši, jo. To hodně, vrte mi to i do holu. Ale to má zafixovat, jo. Důležitá je fixace věcí. Tak, no, prosím, dobrý, děkuji. To stačí. Pokud pacient křičí, tak není problém. Ale nemusí křičet. Je to tak jako nenápadný, že nechám, že? Jo, tak, takže poprosím, to je to jistotu. Tak, prosím, dobrý, hlačku. Dobrý, prosím, tak daj. Já nevím, jestli bych chtěl být figura zelená. Z vlasy ještě. A ne, před vlasy ne, to nejsme si. Děkuju. Stačí ty chlupy, že jo? No. Přesně. Pro dámy, a ukázka depilace. Ne, nemusím, počkej. Tak. No a teď řekněte, co si myslíte, že je další nejčastější úraz na horách? Potrava alkoholem. Potrava alkoholem. Teď nebudeme pumpovat žaludek, protože je ta pozice, nešel by se na záchod, jo, tady nemáme žádný. A jenom jdu prý dveřma. No ano, nemáme, možná. Jiný úraz, co si myslíte, že nejčastější úraz? Další nejčastější úraz, kromě horní. Zapěstí, pěkně. To máme už zafixovaný tady skoro. Nebudete tomu věřit, ale nejčastější, další nejčastější úraz. Koneči. Je spálenina od cigaret. Co platí? Ty vole! Co platí? Na spáleninu! Kladně! Takže, to je my vám děkujeme za pozornost. A... Já mám taky děkuju, jo. My vám děkuju. Já mám děkuju. A jezděte tak, co vám nic nestane. Jezděte tak, aby vás nikdo nikdy nechtěl ošetřit, jako. Tak já se zůstal všechno v kruhu, boje. Klasové, a ho nám znát. Děkujeme.